tentokrát scénku přístavu a já přečtu od 27. verše ten 107. žalm. V závratí jak opilí se potáceli, s celou svou moudrostí byli v koncích. A když ve svém soužení upěli k Hospodinu, vyvedl je z tísně. Utišil tu bouři, stichlo vlnobití, zaradovali se, když se uklidnilo, on pak je dovedl do přístavu, jak si přáli. Krásný večer. A ty hvězdy. Moře je tak klidné. Už dlouho jsem se necítil tak bezpečně. Je to opravdu nádhera. Málo co nahradí ten klid a pokoj na moři. Užívám si to. Zvedá se vítr. Se mi nezdá. Zdá se mi, že se něco blíží. Bude to velké. Hospodine, nenechávej nás to samotné. Hospodine, voláme k tobě. Pomož nám. Nenechávej nás tady. Sami to nezvládneme. Hospodine, slyšíš nás? Hospodine, neopouštěj nás. Vždyť ty jsi naše skálo. Pomoz nám, Hospodine, ty jsi naše jediná naděje, sami to nezvládneme. Ty nás slyšíš přes ty vlny. Pomoz nám. Bouře ustává. Hospodine, ty jsi slyšel naše volání. Vyslyšel jsi naše prosby. Chceme ti za to vzdávat chválu. Chceme ti za to vzdávat díky, protože ty jsi mocný. Tvé jméno je mocné. A ty máš moc nás provést nejen bouřkou, ale celými našimi životy. A můžeme tak doplout bezpečně až do toho nebeského přístavu.